Počkej. Vlátej rukama aspoň. Vlátej rukama. Pojď. No tak. Vyhodujete? Hazušky, pindu, pořádně, tačí, ručičky, páčičky a celý matnej, vodu, taky. Nalej, hop. Jedem. Teplota dobrá, a jedem. Tajno. Zadám, otevřte. Správně. Otoč. Otočí hlava, spadne. Tak, táto dobrý? Já myslím, že jo? Dobrý. Tak. Jo? Ještě musíme něčeho zabalit. Teď ručník. Roztáhnout. Peťo, ruky dole. Dolů ruky. Dolů nebo dolů? Tak, dolů. Zezadu a zatočit. Ano, tuším. Ruky do... Tak, a raketa je připravená. Start, teď! Letí, a tam letíme. Do biváku. Máme voňavý dítě. A teď nám nemůže ublížit, protože... Počkej, on si prdne a to bude smrt. Pořádně se učím. A že někde mám. Marek, teď musíš přemýšlet.